Ahoj děti, jsme na straně nadepsané DĚTĚŇ 3 a nyní se pouštíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi nahlas zadání. Chvilku počkám. Zopakuji po vás. Nakresli kamaráda, že nevíte, koho máte Kreslit, tak to by chtělo nejdříve asi debatu s vyučujícím nebo s rodiči o tom, kdo to vlastně kamarád je nebo kamarádka. Jak takového kamaráda či kamarádku poznáte. A až si tohle to ujasníte, tak si vezměte pastelky a vašeho kamaráda nebo kamarádku nakreslete. Držím vám palce a já vím, že určitě nemáte jenom jednoho kamaráda nebo kamarádku, ale i víc.